Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u další recenze a je mi velikou, opravdu velikou ctí, že vám můžu prezentovat stroj, na který jsem se já osobně strašně moc těšil. Těšil se taky na něj spoustu hráčů, tento stroj jsem měl již na testu, nemyslím tím teďka test server, ale spolu s Reval Researchkem jsem tento stroj měl už. Takže to může být půl roku zpátky, jsem už u sebe neuště, testoval jsem ho. Mezitím prošel tento stroj zajímavými buffy a nyní je z něj dle mého názoru jeden z nejlepších osmičkových prémiových medek. A já jsem ho zařadil do mý čtveřice nejoblíbenějších prémiových tanků. Spolu ještě k Dragonovi, Black Dogovi a VZ-u 121 FT, to je to TDčko. Takže dovolte mi, abych vám představil stroj Lorraine 40T. Tento stroj se nachází poprvé v nabídkách za velmi nemalou sumu šušňů. Je to 17 000, což je nějakých, abych nekecal, 14 stovek korun. Jako to je docela pálka. Nicméně, pardon, jsem trochu nachcípaný. Dostanete stroj, který je extrémně pohyblivý, má extrémně velký damage potential, vydělává mraky kreditu, protože má skvělou průbojnost a je hlavně fakticky zábavný. Je to prostě tank, který pro mě jakožto milovníka rychlých tanků a zásobníků je něco, co prostě must have, navíc vypadá fakt brutálně. Tady jak má pneumatiky na pojezdových kolečkách, protože v reálu ten stroj dokázal jezdit i bez pásů. A v dnešním videu se na tento stroj detailně rozebereme. Řekneme si jeho výhody, nevýhody. Zahrajeme si 3 naživo komentované bitvy. Takže začneme dělem. 90 mm dělo DCA 45. Zásobník, který je spousty hráči odsuzovaný, protože jeho celkový čas nabití je 20 sekund. Nicméně těmto lidem očividně nedochází, že dát 900 damage za 7,5 sekundy taky neumí úplně každý tank. Máte 4 rány v zásobníku, 2,5 sekundy mezi ránama. Když jsem měl já stroj na testu, měl tam myslím 3,3 a ten stroj byl takový, že jsem na něm držel 19 AVGčko. S tím, že teďka bych tam myslím tak 2400 dal. Stěhal s tím, že se učím na dotykovém zařízení, kde nehraju tak dobře a už jsem tam měl trochu pokažen staty, tak tam ty čísla takový nebudou, ale ten tank na to potenciál rozhodně má. Stroj má skvělou průbojnost, vozím tady kalibrovky, takže se koukneme na penetraci bez boostů, 212 na základní munici, kolik to sakra je, 259 na goldu a 45 na hečkách. S kalibrovkama to je teda 223, 272 a 50. Což je penetrace naprosto na osmičkový metko naprosto dostačující. Proti osmičkám vám povětšinou stačí ty APčka. Proti tvrdším osmičkám nabijete goldy a na většinu devítek vám ty goldy taky stačí. Takže co se týče palební síly, tak tenhle stroj nikde nestrádá. Damage 225 na APčkách, moc krásná hodnota, 190 na goldech, 270 na hečkách. Pokud si najdete třeba Borsiga, tak mu na zásobník dáte kolem tisícovky, což ho jako rozhodně zabolí. Většinou třeba pokud je po výstřelu nestihne přebít, což je taky super. Celkově tento stroj, já nebudu teďka přerušovat, já vám potom k playstylu řeknu zvlášť něco. 0,321 metru na 100 metrů, dělo je přesný. Zaměřuje teda malinko déle, proto tam využívám obě vylepšení na chování děla. Ale celkově to dělo se chová docela v pohodě, neměl jsem s tím žádný zásadní problémy. A potom 20,63 sekundy celkově jedou v zásobníku, kde se prostě musíte sebrat a ujet a dělat, že na bojišti nejste. K taktice seberte se a ujeďte vám pomáhají tady ty hodnoty, tadyhle všechny ty hodnoty obratnosti.
Vy vlastně, když tam máte velký, myslím si, že tam máme jenom velký benzín, jo. Vy když tam máte velký benzín, tak a samozřejmě engine akcelerátor, tak váš poměr koní na tunu je kolem 25, což je opravdu nemalá hodnota. Je to opravdu nemalá hodnota a vy nemáte teda problém se otáčet, nemáte problém zrychlovat, nemáte problém se dostat na krásnou maximálku, která činí 60 km za hodinu. Vy fakt, na to, že jste taková krabice, a řekli byste si, to bude mít pohyblivost jako 50, to znamená, jedete 40 a jste rádi. Ne, to nefunguje. Vy máte ještě hrozně malý odpor terénu, to znamená, že vy se fakt seberete, jedete 60, potřebujete se otočit, otočíte se velmi rychle, pač máte necelých 53 stupňů otáčení na korbě a 48 stupňů na turetce. Takže a je to opravdu velmi zajímavý. 260 metrů dohled v základu je taky krásná hodnota. Tento stroj bude obzvláště silný v late gameu, kde proti sobě budete mít třeba několik tanků, každý bude mít třeba 700 HPek a vy budete si držet HPčka celou bitvu, necháte se od něj jednou trefit, on tak z 85% nebude schopný přebít klip, nebo ne, já jsem už zmatený. On nebude schopný v 85% přebít ránu, vy do ní dáte klip, přebijete si, ujedete a proces opakujete, dokud nevyhráte toho kolobana. Ten krásný dohled vám ještě bude pomáhat v tom, že budete schopni spotnout nepřítele mnohem, mnohem dřív, než on vás. Ovšem, kamobonus tohoto stroje není tak uchvatný a ten dohled to docela slušně kompenzuje. Máte 8 stupňů skupení děla, to znamená, nemáte problém bojovat přes nějaký horizonty. Máte oscilační věž, to znamená vlastně turret ring, který se otáčí do stran a jenom věž elevuje nahoru nebo se sklápí dolů. To znamená, že pozor na to, když vám zničí věž, nemůžete jakoby s ní točit do stran, ale ani nahoru a dolů nemůžete hýbat dělem, takže na to pozor. Playstyle. Najděte se vždycky někam na pozici. Ideálně ne, abyste někomu najel jako frontálně. Snažte se ten tank hrát jako podpůrný tank. To znamená, uvidíte někde na bojišti tank, který je třeba sám, vy se k němu 60 rozjedete, vyklipujete ho, třeba si necháte jednu dát, odjedete, přebijete, uvidíte další tank, vyklipujete ho a takhle furt dokola. Jelikož máte 900 damage na klip přesně, to znamená, že za dva zásobníky, což pravděpodobně dáte jako na každou hru, budete schopni mít 18 damage a tento stroj fakt super unikumové na něm budou mít, myslím, dost brutální čísla damage. Co se týče vybavení, mám tady teda kalibrovky, ta ventilace tam podle mě není tak efektivní, jelikož ten čas nabíjení už takhle dost dlouhej a ta ventilace to zase tak nezlepší a celkově nemám potřebu zlepšovat atributy toho stroje, proto si tam dám radši ty kalibrovky, abych více probíjel, protože se zásobníkem nejhorší je, co se vám může stát, je, že neprobíjete. Když probíjete 2 run ze 4 a pak 20 sekund nabíjíte, ten zásobník je vám k ničemu. Takže probíjet. Jakož tento stroj má docela nepříjemně dostává moduly a posádku, tak jsem tady místo vylepšených modulů dostal, nebo namontoval obranný systém, dále vylepšenou optiku, abych dál viděl. Oboje dvoje vybavení na chování děla, zdokonalou montáž, abych zlepšil HPčka, protože tento stroj má nulový pancíř, jak tady vidíte z čísel. Ten tank prostě vůbec žádný armor nemá nikde. Mít 40 na podvozku, 55 na věži, ale na bocích 30 a ze zadu 25, fakt žádný pancíř jako není. Na tom tanku pancíř neexistuje a jste magnet pro héčka, takže bacha na to. Snažte se neukazovat boky a zadek. Pak teda akcelerátor motoru, abych byl pohyblivější a rychleji se otáčel. Pak tady mám prvotřídní doplňky, aby mi déle trval engine boost, což se hodí. Nástroje, abych rychleji opravoval. Zásoby, mám tady vylepšen palivo, abych byl pohyblivější opět, velký žrádlo, abych celkově zlepšil atributy stroje.
A pak tady mám ochrannou sadu, právě protože ten stroj docela nerad, nebo docela rád dostává moduly a členy posádky mývá zraněný. Tak, tady docela kontroverzní téma, jak munice na tomto stroji. Stroj má 48 kousků munice a já jsem zvolil ammo setup 20-28. Za A rád zaokrouhluju na takovýhle pěkný čísla, ale je to hlavně proto, že hečka se vám můžou hodit kdykoliv. Vy potkáte Borsiga, vyklipujete ho s hečkama, jo? Pak potkáte třeba Růčko, vyklipujete ho. Ty hečka se tam hodí, máte hodně munice a ta munice vám prostě nedojde. 20 APček, ano, může dojít, ale pokud vystřídíte 20 APček, tak už jste se pravděpodobně dostali někam do late gameu, kde už budete potřebovat mít penetraci. A potom, když vám dojdou APčka a jste v late gameu, tak právě přijdou na řadu goldy, který s vyšší penetrací vám pomůžou v late gameu proměňovat rány, tak abyste vyhráli. Stroj má velmi levný náboje, hečka i APčka za 255 kreditů. To znamená, že pokud negoldíte, stroj má velmi, velmi dobrý vydělávací potenciál a s tímhle strojem se dá vydělat naprostý hory kreditů. Nicméně pokud goldíte, tak jelikož máte 4 rány v zásobníku, tak 4 rány v zásobníku, pokud je vygoldíte, je to rovnou 16 000 kreditů minus, jo? Takže pokud budete mít nějakou bitvu, kde budete potřebovat goldit, s tím výdělkem už zase až tolik nepočítejte. Máme tady potom taky spotřební doplňky, kam nic jiného tam na motor ani nejde, v oboje opravy a zvýšený výkon motoru. Stroj nedisponuje žádným tadyhle, žádnou speciální kamufláží, takže jsem tady nadspal klasický národnostní. Nic jsem tady nevymýšlel nějak extra. No a jelikož už teďka jsme na 12 minutách, tak uděláme to, že nahodíme střední boostry na kredity, střední booster na frička, protože násobek, a zajedeme si s tím nějaký bitvy, abych vám ukázal gameplay s tímto strojem. Tak dneska hnedka nás to hodilo do devítek na False Creeku, nebo Horském potoku. Tak chtělo by to, aby se mnou jela ta T49 a ty metka, takhle semka, nebo to jedno metko, který tam máme. Ta 50. Tam je to pak mohlo být docela dobrý. S tímhle strojem nepřestřelujte se frontálně, nebo se snažte přestřelat tím způsobem, že si necháte dát jednu ránu a vyklipujete. Netradujte ránu za ránu, takhle se zásobníky prostě nehrajou. Snažte se úplně ideálně napadat nepřátelé z boku, ze zadu, střílet tak, ať do vás nemůže být opětována palba. Jak tady vidíte, tu úplně skvělou pohyblivost. Rychle se otáčíte, vaše dělo se moc nerozměřuje. Ano, jako rozměřuje se docela, když otáčíte věží i pod voskem zároveň, ale jinak moc ne. 8 stupňů deprese. Není vůbec, co bych tomu víc dodal. Tak, jelikož tady nikoho asi moc mít nebudou. Ano, je pantera. Já zkusím treknout první ránu. Se nepovedlo. Ale teďka treklej. On mi dá ránu. Ale já jsem do něj vysypal 888 damage. A zajel jsem si. Panther umřel. A já mám stále HPčka. Takže je vlastně poměr k damage, který udělám, na damage, který dostanu, by měl být vždycky dost vysoký. Teďka to bude to samý s tím Super Pershingem tady. To je Super Pershing. Já ho začnu sypat, on mi dá ránu. Ideálně, aby mi teďka už žádnou nedal. Já si ho treknu. Bože, ta druhá rána na trek nešla. A už mám necelých 18 damage. A bitva v podstatě teprve začala. Přebiju si, nikam zbytečně nejezdím, nikam nepíkuju. Přebím, to znamená, že jsem nepoužitelný. Takže nebudu nikde jezdit, aby zbytečně dostával damage. Co má tenhle stroj docela blbý, tak je elevace děla. Častokrát se mi stávalo, že jsem nemohl na nepříle zvednout dělo, což je nešvar, který příliš strojů nemá, ale hlavně ty francouzský zásobníky můžou na tento problém někdy narážet. Tak, mám ještě 3 rány, mi zbývají goldama tady vysypu tohleto AMXo. Jo, tam byl Borsig za ním, to je problém tohleto. Já jsem nečekal, že bude zatím AMXem ten Borsig. Můj plán byl takový, že mu dám 3 rány, AMXu nabít nějakých 10. A
Potom si zajedu, bohužel ten borsek mi tu bytu dost překazil tím, že mi dal tu ránu, no. To vás to mě tam mysnulo, by the way, nevím, jestli jste si toho všimli. No a čekáme tady, zabijem Amixa, teď se spotnu, takže nespotnu se ani, on jak na mě koukal zadkem, tak to nebyla část tanku, která je schopná spotnout, že dobrý. Teďka svítím na tu veku, no a teďka je problém, že tam je ten borsik a on na mě bude čekat, takže já musím nějak ho zmást tím, kam jedu. Ideálně. Třeba naznačím, že takhle ujíždím. Se borsek spotl, což je dobrý. Mají ještě 4 tanky, nálo mají to véze to. Tady mi deprese bude stačit, naštěstí. Tak, tady ho vygoldím. Tady potřebuji trošku už začít střílet. Tak, měl jsem jenom 3 rány v klipu. To znamená, že teď budu nabíjet. To znamená, opět zajdu si, nebudu se nikam, nikde moc ukazovat. Tak a pojedu trošku to zahrát zezadu, abych a pomůžu tamhle se zničením těch heaven, hlavně toho VKBčka teda. Bohužel a veze to teďka jsem měl veliký štěstí, že mě to veze to netrefilo. To, rád bych tuhle tu ránu penetroval. Tak, 272 pene si hezky bylo vidět, proč je super mít na tomhle stroji dobrou penetraci. VKBčko se teďka bude točit po mně, myslím. Že počkám, až na něj něco najede. A nebo ideálně až vystřelí. Teďka se točí, to znamená, že teďka je pro mě pravý moment, abych ho začal sypat. Bohužel ta 40 výkoho proběhla, takže mi tady uteklo hodně damage. Ale 3700 damage. Si myslím, že je hodně pěkná bitva. A viděli jste, že jsem se na ten damage ani nějak moc nenadřel. Normálně s normálním třeba osmičkovým metkem byste fakt museli střílet a mít lepší bitvu tady, jenom stačí párkrát vidět na přátelský tank a čtyřikrát na ně kliknout. Byl to teda M-ko, kredity, víte, že krásný, 126 000 hrubýho, k tomu ještě 29 000 s boostrem a jakož jsem negoldil, tak jsem viděl krásných 100 talířů. Tak, boostry můžeme nechat teoreticky zapnutý. I spíš ne, mě už dochází, já se nechám na narosky. A jdeme dál. Další bitvu. Je super tenhle, hlavně tenhle stroj je parádní v tom, že vy jste konkurenceschopný i v devítkách. Jak máte pene a nemusíte prostě, devítka pro vás není takový problém, protože devítky mají většinu jako větší alfu než osmičky. Ale vy jak máte ten zásobník, tak si můžete klidně nechat jednou od té devítky trefit, vysypat do ní zásobník a odjet jenom s tou jednou utrženou ranou, což je na zásobnicích ta krása a proto je moc rád hraju. Tak tady pojedu na mid, protože mám dohled a kdyby někdo jel dolů, tak díky tomu zásobníku bych je tady mohl vyklipovat. To jsem si hnedka najedu takhle do křoví. A když tam budou najíždět nějaký heavinky, jestli tam budou najíždět heavinky, tak je můžu klipnout. Bohužel se zabýval jenom Kenix Tiger, s kterým jsem tady vůbec jako nepočítal, takže otázka, jestli ta je 50 pojede po mně, nicméně já tu mám support, takže i kdyby na mě jel, tak se nic tak strašného nestane. No. To od Kenix Tigera můžu mít ránu. Další, bohužel ta cinkla. Ideálně bych tu jednu ránu tak vystřelil, super, tomuhle se říká bait, že vlastně donutíte nepřítele vystřelit, ale ne do vás. Tak. Jak to byl fakt nízký roll těch 188. No nahoře je strojka, vidíte, tamhle teďka vosamca je strojka. A co já můžu udělat? Že já se můžu sebrat a dojet si pro ní a vysypat ji na zásobník. Bylo by fajn, kdyby se mi to povedlo, abych vám ukázal potenciál toho zásobníku. Je ta 13. Tak. Ta 13 půjde do mě, no. Ta 13 půjde pochopitelně do mě. Což je logický. Takže já udělám to, že dám ránu 13. Dám ji ještě jednou, protože mám rychlejší interclip. Je strojka na mě nekouká, takže jí dám dvě. Teďka vystřelil, takže
Do mě v klidu můžu hodit ty dvě rány. Tak. A přebijím. No teďka buď tu jistrojku zabije někdo jiný a já si budu moct dojet na nějakou jinou pozici. Nebo kdyby na něj celý tým nejel, tak já ho můžu za pár sekund vypnout. Vidíte, že teďka díky pohyblivosti se můžu v klidu přemístit. Můžu klidně tady dát, vysypat tu T34, protože teďka vystřelil, to znamená, že já do něj stihnu vysypat celý zásobník, než on nabije. Ideálně ho třeba taky trackovat. Tak stihl přebít, protože měl zaplý adrenalin, ale i tak. Mám 2200 damage a opět jsem se na to vůbec ani nenadřel a to ještě tato bitva nekončí. Tak na ledech je 50, která je na ránu, teď umře. Tak. A 704. Kterou bych rád teda jako klipnul, ne že ne? Na. Dva. Tři. Čtyři, tak. A teď ještě se ideálně dojet pro zásobníček do ty Isuny. Isuna by mohla zabít toho lightweighta a já si tím pádem pak sfarmuji damage do ty Isuny. Zdramuju tu Isunu, bohužel jsem se o ní zdramoval o dost víc. Tenhle stroj totiž jak nemá pancíř, tak se s ním neramuje vůbec dobře. Z toho důvodu, že jak jste lehký. Fuj, tu teďka mě bohužel málo dostal. Jak jste lehký a nemáte pancíř, no, vy nejste zase tak lehký, ale jak nemáte pancíř, tak když někoho zramujete, tak vlastně ten náraz, ten pancíř nemá jak jakoby negovat, to znamená, že neramujte s tímto strojem. Nicméně já jsem to udělal proto, abych měl tu Isunku na zásobník a chtěl si ji zabít. Vidíte, že další M-ko, 4100 damage, jak nic, 3 kily, kredity, 140 000 hrubýho. Vystřelil jsem nějaký gold, ale tak jsem viděl krásných 105 000, takže krása. Ještě třetí replay. Bylo by fajn dát do třetice všeho dobrýho M-ko, takže hat-trick M-ek, takhle přímo naživo v recenzi, abyste mi zase nepsali do komentářů, že jsem špatný hráč a že ukazuju jenom ty dobrý bitvy a že naživo, kdybych hrál, tak nezahraju nic, tak tímto zdravím tyhle ty typy lidí. Tak, jsme v sedmičkách, v krásném matchmakingu, na dobrý otevřené mapě. Takže, tým jde se mnou, to je super. Mít tým se zásobníkem je svým způsobem docela základ. Ale díky tomu, jak máte velký damage na ten zásobník, tak i když máte horší tým, tak jste schopni furt to hodně udělat. A když ne vyhrát, tak si aspoň nastřílet. Tak to je TD-čkový VZ to. Což je hodně, hodně brutální stroj. Já jsem bohužel trefil ten Space Armor. A bohužel tohle bude jedna z těch bitev, kde vás nepřítel jolne, vy nabíjíte a nemůžete nic dělat. Tak já zkusím ujet. Já se mi to ještě povede, když oni tady mají úplně celý tým. A díky pohyblivosti by se mi mohlo podařit ještě dojet. Teda ujet teoreticky. Někam. Minimálně do nějaké lepší pozice, abych mohl vysypat zásobník do nějakého nepřítele. No, třeba je strojka. Track. Ideálně teďka retrack. Bohužel. To do toho pásu neletělo. Tak, mám ještě dvě rány, takže zkusím proměnit do toho Dragona nebo do toho Pershinga. Spíš do toho Pershinga. Krásný výkřičník, takže 281. No a teďka sjedu sem dolů. Objedu to. Nebudu se někam spát dopředu, abych umřel. Když náš tým, jako vyhrajeme to. Ale nerad bych teďka umřel, radši si poujedu kousek dál a dám si zásobní hezky bezpečněji, než někam najet a pak umřít. Tak můžu teďka hodit engine boost, tak se dostanu rychleji. Takže ještě možná malinko zrychlím i nad tu maximálku. Tak, Tiger P. Tam není zásobník, treknu si ho. Treknu ho po druhý, vykřičníček. Tak. Tak, tři zásobníky, 2300 damage, krása. Bohužel už asi nestihnu nic jiného udělat v té bitvě. Teda, že by ten, bohužel už nic, ale můžu zkusit zdramovat ještě toho Tigra. A ještě nějaký running damage se do něj ukrást. Takže to byly teda tři bitvy s Lorkou, doufám, že jsem vám ukázal, jak s tímto strojem hrát.
za mě to je fakt tak neskutečně zábavný stroj, že já mám z něj hroznou radost a u tohohle stroje rozhodně nezůstane jenom u ostovkování, jakože spoustu tanků jenom ostovku a pak konec, s tímhle tím budu hrát dál, protože je fakt monstrózní. Tak jo, takže to by byla lorka. Doufám, že jsem vám v tomto videu objasnil vše potřebné a že vám pomůže toto video se rozhodnout, zda-li investovat nemalou částku do fakt super tanku, či nikoliv. Každopádně, moc krát vám děkuji za sledování, pokud se vám toto video líbilo, poprosím vás o like, poprosím vás o odběr nebo sdílení, aby toto video vidělo co nejvíce lidí. Můžete taky kliknout na zvoneček, vedle tlačítka odbírat, aby vám chodily notifikace kdykoliv nahodím nové video nebo zapnu stream a vám teda už nic neuniklo. Ještě jednou vám poděkuji za sledování, já jsem Xero, mějte se moc hezky a ahoj.